Téměř přesně rok po mém navratu z Finska jsme s jedním kamarádem sedli v Praze na letadlo a odletěli do Göteborgu, abych si to město mohl konečně prohlédnout, když jsem to při minulé cestě do Švédska nestihl. V Česku ten den panovalo pochmurné počasí a já přemýšlel, jestli ve Švédsku svítí slunce a je teplo. Schválně jsem si zarezervoval místo u okýnka, abych mohl při letu natáčet, ale nebylo moc co, letěli jsme totiž nad mraky. Nad Baltem ale oblačnost zmizela a při přistávání se mi tak naskytl pěkný pohled na zapadající slunce nad švédským západním pobřežím. V noci po přistání jsme se trochu prošli městem a dali si k večeři hamburgery od mého oblíbeného švédského fast foodu Max. To jsem ale samozřejmě kvůli tmě nemohl natáčet. Následujícího rána jsme si prohlédli sousedství našeho hostelu a nasedli na Šmirgl, tedy tramvaj, a jeli se podívat na konečnou stanici na Saltholmsgatan, kde se nachází vilová čtvrť a marína uprostřed útesu. Následně jsme se vrátili do centra a prošli si ho. Viděli jsme tam Göteborgskou katedrálu, před ní bystu kněze Petra Weyselgrena, sochu krále Gustava Adolfa, městské divadlo a koncertní síň. Náš denní program měl skončit návštěvou onoho už minule zmíněného Volvo muzea, kam jsme přišli a oznámili nám, že za 4 hodiny zavírají. Takže jsme si prohlédli jen volně přístupnou část výstavy a šli na večeři. Samozřejmě na köttbullar med potatismos, masové kuličky s bramborovou kaší. Čišník nám k tomu nabídl údajně čečenské pivo Budweiser Budvar. Já si proto schválně dal švédské a na jezení jsme se vrátili do hostelu. Další den jsme došli na vlakové nádraží, kde jsme kvůli výluce nasedli na autobus do městečka Vårgårda, odkud jsme pokračovali vlakem do Stockholmu.
Ve vagónu, který byl na jízdence označen jako tichý oddíl, jsme celou dobu mohli poslouchat brek dítěte a k tomu čuchat jeho zvratky, které nám naservírovalo hned po výjezdu z první stanice. Po asi 3,5 hodinách jsme se ale konečně dostali do švédské metropole. Tam mi začaly docházet filmy v obou kamerách, ale genius loci celého města se mi tak líbil, že jsem chtěl natáčet dál. Takže jsem natočil panoráma okolo mostu na ostrov, na kterém se nachází Gamla stan, staré město. Jag tror jag har en chans ändå I Las Vegas och Monaco att vinna en förmögenhet, en ny och rik identitet. Kostel Riddarholm a výhled přes moře na radnici. Tím jsem oba filmy dotočil. Potom jsem si dokoupil ještě jeden černobílý 3X od Kodaku. Na něj jsem natočil téměř vše podstatné v centru, včetně parlamentu, královského paláce a místa vraždy premiéra Olofa Palmeho. Pak jsem se sám vypravil do místního skanzenu, kde jsem si švédsky popovídal s tamním prodavačem parků, kterého zaujala moje kamera. Později jsem ale uprostřed skanzenu zjistil, že se film v kazetě uvnitř kamery vůbec neotáčel a kamera místo toho rvala jeho perforaci. Tak jsem to nějak provizorně opravil a kamera pak po natočení několika záběrů přestala fungovat úplně. Další den jsme nasedli do letadla a odletěli do Vídně, odkud jsme se dostali domů do Brna. Opět tedy musím konstatovat, že se tam asi vrátím, abych ta místa mohl natočit znovu. Ke vší smůle mi tyto záběry hned při první projekci po vyvolání poškrábala promítačka, takže jsem ji musel celý den rozmontovávat a čistit, aby se to už nestalo.